Takže čau a po prázdninové pauze vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na Charlese Bukowského. A video na tohle téma jsem sliboval už asi 2 roky, takže jsem si říkal, že to bude ideální start do nového semestru nebo školního roku. A zároveň bude dnešní epizoda trošku zvláštní v tom, že zcela výjimečně nebudu mluvit o literárním díle, ale o životě autora, protože Bukowského život byl celkem dramatický a taky se chci zamyslet nad tím, nakolik ho můžeme považovat za člena Beat Generation. Protože je to, myslím, otevřené a nedořešené téma. A na nějaké jeho konkrétní dílo se můžeme podívat zase za 2 týdny. A to ještě uvidíme. Každopádně Charles Bukowský se narodil roku 1920 v Německu jako Karl Heinrich Bukowský, ale většinu života prožil v Americe, v Kalifornii, kam se jeho rodina přestěhovala, když byly Karlovi 4 roky. No a už od dětství to byl typický outsider, což bylo výsledkem řady nešťastných okolností. Jednak neuměl moc dobře anglicky jako dítě, měl brutální celkem akné, které ho taky poznamenalo na celý život, protože mu zůstaly v obličeji takové ty dělíčky. Já mám jeden tady na čele. A chodil do školy, kde byla většina spolužáků z vyšší střední třídy. Jo, zatímco jeho rodina byla chudá. No a kvůli tomu všemu z něj vyrostl hrváč a alkoholik a incel s odporem k jakýmkoliv autoritám, což pak vedlo mimo jiné k tomu, že jeho první texty oslavovaly Hitlera a fašismus. I když to nejspíš nebylo tak, že by fašistické myšlenky skutečně uznával, jen se v pubertálním zápalu snažil naštvat rodiče a všechny kolem sebe. No a když si tohle všechno sečteme, tak logicky následovalo to, že ho vyhodili ze školy i z baráku, a v roce 1944 skončil na 2 týdny ve vězení, protože se vyhýbal vojenské službě. No a krátce po válce mu časopisecky otiskly nějaké povídky, ale pak už se mu publikovat nedařilo. A několik let se živil především jako zaměstnanec pošty. Jo, a topos poštovního úřadu je důležitý pro Bukowského už proto, že na poště pracoval s různě dlouhými pauzami až do roku 1969. A jeho první román, nazvaný Poštovní úřad, z tohoto prostředí očividně čerpá, jak už jste odhadli podle názvu. No a celá 60. léta se Bukowský točil v pořád stejném kolečku. Pracoval na špatně placených pozicích, ženil se a rozváděl, pravidelně se budil na záchytkách nebo na nějakých policejních stanicích. Trpěl depresemi, opakovaně se pokoušel o sebevraždu, i když to byly nejspíš jenom sebevraždy demonstrativní, nebo jak se tomu říká, že to nemyslel tak úplně vážně. No a zároveň byl ale už v téhle době, v 50. i 60. letech, obrovsky literárně plodný a v 60. letech se prostřednictvím undergroundového periodika Open City seznámil s řadou beatníků. Ne, že by se s nima vloženě přátelil, že on se obvykle nepřátelil s nikým, ale vešel aspoň do nějakého povědomí té undergroundové kultury. No a na začátku 70. let pak teda konečně vyšel jeho první román Poštovní úřad. A Charles Bukowský se stal vlastně až v 50 letech konečně spisovatelem známým i širší veřejnosti. Jo, nejenom undergroundu. I když za svého života nebyl asi nikdy tak populární jako Jack Kerouac nebo Allen Ginsberg. I když dneska je možná čtenější než oni, nevím jistě. No a hodně mu pomohlo tenkrát to, že se ovšiml Lawrence Ferlinghetti, kterého asi znáte především jako básníka, autora sbírky Luna Park v hlavě. Jo, ale on to byl zároveň Ferlinghetti i vydavatel. On založil nakladatelství City Lights Press a Ferlinghetti byl ochotný vydávat ty Bukowského texty, které byly příliš kontroverzní pro jiná nakladatelství. Jo, mimo jiné vydal Ferlinghetti jednu z nejznámějších Bukowského knížek Příběhy obyčejného šílenství. No a od té doby už byl Bukowský někde od toho roku 74. Byl dost známý na to, aby se mohl živit i spisováním. Jo, i když si pak třeba ještě přivydělával přednáškami nebo recitacemi na univerzitách, on taky psal pornografické povídky na zakázku. No a pokračoval i tenkrát, i už když byl slavný, tak pokračoval v různých eskapádách. A podle mě tak jako nejvtipnější asi bylo, když byl ve Francii a pozvali si ho do nějaké takové talk show, nějaká prostě obdoba show Jana Krause. A on tam samozřejmě přišel opilý a urážel ty ostatní hosty, kteří tam seděli, a nakonec ho z toho studia vyvedla ochranka. A tohle by nebylo vtipné, to by bylo jenom trapné, ale celé to bylo vysílané jako živý přenos a zajistilo mu to vlastně popularitu mezi Francouzi, protože ten tu talk show, ten pořad obecně považovali jako za snobskou.
A tak byly vlastně den po tom vystoupení ve Francii rozprodané a rozebrané všechny Bukovského knihy. Jo, on ostatně Bukovský byl obecně v Evropě asi možná populárnější než doma v Americe. Jo, taky vlastně byl v kontaktu s Jeanem Paulem Sartrem. No a ke konci života už byl potom finančně zajištěný. Vlastně patřil k té hollywoodské smetánce a dokonce přestal pít alkohol, což se pak údajně jako negativně projevilo na jeho textech. A já jsem asi nečetl nic z té doby. No a po sérii několika nemocí tedy nakonec zemřel v roce 1993 na leukémii. Takže to by byl příběh Charlese Bukovského v 5 minutách. Ale pokud jde teda o jeho dílo, tak problém je v tom, že je natolik rozsáhlé, že se v něm těžko hledají nějaké jako společné body, kterými bychom ho mohli definovat. I když podle mě dominantní je u něj násilí ve všech formách. Jo, nejen v tom slovníkovém slova smyslu, jako že by popisoval násilné scény. Nebo prostě jenom v jazyce, který je násilný vlastně tím, že jsou tam často užívané vulgarizmy. Ale myslím to tak, že veškerá existence je u Bukovského nějakým aktem násilí. Jo, ontologického násilí, které se projevuje prostě i v lásce a v sexu. A vlastně i z lingvistického pohledu je jeho dílo metaforicky násilné v tom smyslu, že působí násilně, neohrabaně. Slova jsou vedle sebe skládaná, jako by hleda byla. A zároveň to není násilí destruktivní. Jo? Spíš chtěl věci a jevy nějak rozbít a potom je poskládat nějakým novým objevným způsobem, jo? Který je třeba pochopitelnější pro naše limitované možnosti poznávání fenoménu. James Campbell řekl, že Bukovského tvorba je v tomhle smyslu podobná různým jazzovým revolucionářům, jo? Muzikantům, jako bylo Thelonious Monk nebo saxofonista Dexter Gordon, kteří občas že zahrají jakoby zdánlivě špatný tón, ale udělají to na správném místě. Jazzová hudba zkrátka se vzepřela pravidlům vážné hudby. Tritón. Každopádně můžeme se podívat na nějaké konkrétní Bukovského dílo a rozebrat si ho. Příští týden chci udělat jenom to užitkové video o tom, jak napsat bakalářku, ale když se v komentářích shodnete na nějakém Bukovského textu, tak budu mít dost času to zpracovat a za 2 týdny to tady bude. A zároveň neruším za to, že ten text budu znát, protože Bukovský toho napsal tolik, že mám přečtenou, řekl bych, maximálně 10, spíš míň jeho díla. Ale můžu si přečíst něco nového. Ale každopádně teda dneska ve zbytku tohohle videa bych se chtěl podívat na jednu otázku, která, jak už jsem říkal, podle mě není úplně vyřešená. Totiž, jestli můžeme počítat Bukovského jako představitele Beat Generation, jako představitele beatníku. A dneska totiž myslím, že žijeme v době, kdy se Beat Generation znovu vrátila na výsluní. Vycházejí stále nové edice jejich textů a případně různé antologie, že jako výběry. A k tomu sice začalo docházet už někdy od poloviny 90. let. No ale předtím to s nima nebylo tak slavné. A nejenom v Československu samozřejmě. I když tady že jo, za normalizace vycházely tuším Kerouakovy texty a tak. Nejsem si jistý, jestli to nevyšlo v těch několika málo letech, v 60. letech, kdy to bylo uvolněné. Jo, ale i v Americe nebyly tak známí. Nebo aspoň tak oblíbení tenkrát. V 60. letech jejich pozici vůdců kontrakultury přebrali hippíci, že jo? A později punk. No, v 80. letech potom navíc v Reaganově Americe nebylo pro beats úplně moc místa. A Ginsberg nebo Kerouac byli pořád uznávaní jako takový ti otcové zakladatelé celého toho kontrakulturního nebo undergroundového hnutí. A Ginsberg se významně angažovali společensky. Jo, ale přece jen už neměli takový význam jako v 50. letech nebo na začátku 60. No ale zásadní zvrat tenkrát v těch 90. letech ale znamenala výstava, která se jmenovala v překladu asi Beatnická kultura a Nová Amerika, kterou v roce 1995 uvedli v Whitney Museum v New Yorku. A zároveň taky pomohla mediálně to, že zemřelo několik předních představitelů téhle generace. Bukovský, Leary, Ginsberg. Oni všichni umřeli v relativně krátkém časovém sledu. On paradoxně jeden z mála beatníků, který umřel jako mladý, byl Kerouac. Ostatní se dožili obvykle vysokého věku, což je dost fascinující vzhledem k životním stylům jejich. No, a když jsem teda mimochodem zmínil všechny možné beatnické antologie, které začaly v 90. letech vycházet, tak do nich byl prakticky pokaždé řazený Bukovský. A podle mě stojí za úvahu to, jestli ho můžeme k Beat Generation vůbec řadit.
Protože na první pohled to může být jedno, že jo? Já sám vždycky říkám, že básnické směry a proudy jsou jenom nástroje, které usnadňují práci literárním historikům nebo učitelům češtiny. Ale na druhou stranu nám to může, myslím, pomoct s orientací v poetice beatniku, což je nepochybně jedno z nejvýznamnějších amerických literárních hnutí. A může to vést i taky nějaké zajímavé diskuzi. Jo, a proč je tedy vůbec otázka řazení Bukovského k Beat Generation problematická? Dobře, na jedné straně žil a tvořil ve stejné době jako Kerouac, Ginsberg, Ferlinghetti, Genet, Corso, Cassidy nebo William Burroughs a znal se s většinou z nich, vedl podobný životní styl a poetika jeho textů se zkrátka Beat Generation podobá v mnoha ohledech. A na druhé straně on sám řazení k Beats odmítal a říkal, že s nimi nemá nic společného. A jasně, že jakože něco říkal Bukovský, nám může být jedno. Že? Ostatně spisovatelé mají nárok na nějakou autostylizaci nebo dokonce automystifikaci. Opět Milan Kundera, krásný příklad autora, který vlastně vytváří mýtus sebe samého, jo? Velice chytře. No a to ale neznamená, že nemůžeme s Kunderovým nebo Bukovského názorem nebo s jejich autostylizací polemizovat. Že? Zvlášť, když máme k dispozici obrovské množství informací o jejich životě a díle. No a první očividný rozdíl mezi Beats a Bukovským je samozřejmě v tom, že Kerouac nebo Ginsberg se proslavili už v 50. letech, kdy Bukovský sice už tvořil, ale prakticky nikdo ho neznal a nepublikoval. Jo, publikovat naplno začal až v 70. letech, kdy už byly pasé nejenom beatníci, ale částečně i hippies, že? Kteří pomalu, ale jistě začali ustupovat punkové kultuře. I když ta naplno vypukla až v polovině 70. let. No a Bukovský mimochodem často říkal, že se považuje spíš za punka, než když už se musí někam řadit. No ale já chci zkusit jen tak nahodit jednu tezi a nechat ji viset ve vzduchu s tím, že si ji možná nebudu muset umět obhájit. Ale hele, do matury zbývá víc než půl roku, kdy jindy si zaexperimentovat, když ne v září. No, takže ta moje teze by zněla tak, že Bukovský byl vlastně tím, čím se snažili být ti oficiální v uvozovkách členové Beat Generation, Ginsberg, Kerouac a další, ale nedokázal to tak úplně naplnit. Jo, a nechme teďka stranou některé očividné rozdíly mezi nimi, mezi Bukovským a Beats. No, třeba to, že beatníci vycházeli z jazzu, Bukovský měl rád vážnou hudbu, Haydna, Bacha, a nebo že měl mnohem blíže ke klasikům literárním, že? Třeba k Hemingwayovi. A stranou nechám i to, že na osobní rovině většinu z nich nesnášel. Ale on nesnášel skoro každého, včetně sebe. To jsem se napsal citát Ricka Reynoldse. Bylo setkání Bukovského s Allenem Ginsbergem například jako naprostý trapas, kdy Bukovský Ginsberga na nějaké party v roce 1974. Když se poprvé potkali, tak Bukovský ho nejdřív přehnaně chválil na celou místnost, že je to první skutečný básník za 2000 let. Ale následně ho zase začal strapňovat, že od kvílení nenapsal nic, co by stálo za řeč. O Burroughsovi zase řekl, že je nudný spisovatel a kdyby neměl erudovanýho taťku z literární rodiny, tak by z něj nikdy nic nebylo a tak dál. Těch příkladů byla spousta. No a podle mě nejdůležitější rozdíl v tom, že Bukovský žil to, o čem Beats jenom psali, ale neprožívali to autenticky. Jo? A později, v 60. a 70. letech, se těch pravidel držel, no, přestože přeživší beatníci je opustili. A tady chci samozřejmě mluvit v prvním řadě o tom životním stylu. No? Protože Beats dělali různé hovadiny. O tom jsem mluvil už v dílech o Beat Generation a o Kerouacovi. Že Burroughs zastřelil vlastní manželku. Ginsberg a Kerouac byli pořád jednou nohou v kriminále, aspoň teda v mládí. Většina z nich byla alkoholici, později frčeli i na drogách, především na LSD. I když Kerouac se k tomuhle trendu nepřidal. Ale navzdory tomu všemu ale platí, že už někdy od 60. let přestali být beatníci součástí jako kontrakultury v pravém slova smyslu. Stali se z nich relativně uznávané osobnosti veřejného života a především Ginsberg platil za významného organizátora kulturního života. Kerouac samozřejmě ne, ten umřel. To jsem neřekl hezky. A Bukovskému ale byla mnohem bližší kontrakultura na nějaké osobní rovině, jo, než pokusy o politickou angažovanost. No, a tady chci přečíst, jak se Bukovský vyjádřil ke Ginsbergově účasti na protestech v Chicagu. Cituju. Zdá se, že z profíků se nakonec stali hajzlové. Vidíte Mailera, Ženeta, Burroughse, Ginsberga a koho sakra ještě, jak se předvádějí na politických akcích chicagských hippies.
Jako giganti humanity? Blbost. Jako giganti publicity. No, takže Bukovskému zkrátka nepřišlo autentické to, aby se představitelé kontrakultury prezentovali jako mluvčí nějakých desetitisícových zástupů na politických akcích. Jo? A on sám se prezentoval prostě jako outsider. Jako špinavý opilec, většině obklopený dýmem z cigarety a prázdnými lahvemi a od piva a od vína. A jak se prezentoval, tak i žil. Když zkrátka v přímém přenosu vyfakoval pařížskou smetánku. To nebyla provokace, nebo snaha se zviditelnit, ale prostě výsledek toho, že přišel do studia totálně nalámaný. A Ginsberg, Burroughs i Kerouac, ti zase pocházeli ze solidně zajištěných rodin a studovali na prestižní univerzitě. Zatímco Bukovský strávil naprostou většinu života v relativní chudobě. A jak už jsem o tom mluvil ve videu o Kerouacovi na cestě, tak tahle Kerouacova proslulá knížka je vlastně romantizovaný a idealizovaný mýtus Ameriky 40. let. Byl to nějaký svět, tenkrát, do kterého chtěl Kerouac za každou cenu náležet, ale nikdy to nedokázal. A tak ten svět vlastně mytizoval a sám sebe do něj dosadil. Kerouac pořád básnil o tuláctví po Americe, o sbírání bavlny na bavlněných polích, o životě se $2 v kapse, ale kdykoliv to unavilo, jak jeho, tak i jeho básnické alter ego, že jo, Sala Paradise, tak se vrátil do New Yorku, k rodině, do pohodlného buržoazního bytu s ledničkou, že tím velkým objevem americké poválečné střední třídy a mohl si pochutnávat Kerouac na tom svém oblíbeném jablkovém koláči. Zatímco, když se jednou pokusil vrátit k rodině Bukovský, tak zjistil, že jeho otec si převlastnil autorství jeho povídky. I když, abych to zase nedramatizoval, tak později mu, myslím, Bukovskému otec zachránil život, když potřeboval nějakou transfuzi krve nebo něco podobného. Takže tak strašné jejich rodinné vztahy taky nebyly. Jo, ale pokračujeme, protože zatímco Beats byli přeci jen, že třeba více oblíbení u intelektuálnějších čtenářů, tak Bukovský psal vážně pro všechny. Jo. Byl to, co je zajímavé, třeba nejoblíbenější autor mezi vězni, aspoň v Americe. A měl samozřejmě i mnohem blíže prostě k dělníkům, k pracující třídě. I když to nebyl žádný komunista, ale dělnickými profesemi si prošel autenticky. Jo, nikoliv z manýry, jako spousta býtníků. Jo, třeba, že Ginsberg chtěl studovat práva proto, aby mohl pomáhat zájmům dělníků, ale Kerouac ho tenkrát setřel, že on sám by v továrně nepřežil ani 10 minut, tak ze sebe nemá dělat něco, co není. A když už někdo tím autenticky býtnickým životním stylem skutečně žil, tak ty prominentní býtníci si jeho obraz opět romantizovali. Tak jako se romantizoval Kerouac Ameriku. Jo, třeba Neil Cassady, to, že jo, předobraz Deana Moriartyho, protagonisty románu Na cestě, i jiných děl. A nejenom od Kerouaca, ale i od Ginsberga, Kena Caseyho, Roberta Stone. Jo, tak Cassady nebyl s knihou Na cestě vůbec spokojený. Jo, a říkal, že Kerouac idealizoval v té knižce přesně ty jeho vlastnosti, za které on sám se styděl a chtěl se jich zbavit. Jo. A pokud bychom považovali za součást kontrakultury i nějaké jisté outsiderství, tak opět na jedné straně máme Kerouaca, fešáka jak z magazínu. A nebo excentrického a ve společnosti vždycky oblíbeného Ginsberga. Kena Caseyho, který obrážel Ameriku v autobuse s bandou kamarádů, že ty Merry Pranksters. A byla to jedna velká LSD party. Ale na druhé straně je potom zase Bukovský, který se publicity bál a když měl mít básnická čtení, tak z nervozity zvracel několik hodin předtím. Byl to regulérní mizogin. A pokud jde o vzhled, tak můžete si najít fotky jeho, ale opět mám citaci od básníka undergroundového Harolda Norse, který ho popsal Bukovského následovně. Cituji, Bukovský byl znetvořený. Velký hrbáč se zničenou poděbanou tváří, skaženými zuby, zbarvenými od nikotinu a zelenýma očima plnýma bolestmi. Rovné hnědé vlasy, jako by byly nalepené na nadměrně velké lebce. Boky širší než ramena. Ruce směšně malé a měkké. Pivní pupek mu visel přes pásek. Konec citace. No. Takže co se tím snažím říct? Všechno, o čem jsem teďka mluvil, jsou mimo literární záležitosti. A při hodnocení literárních děl nemají moc velký vliv. Skoro žádný vliv. I když u býtníků je to trošku komplikovanější v tom smyslu, že jejich texty měly větší míru autobiografičnosti než je obvykle. Ale chtěl jsem jenom upozornit na jednu zajímavou historickou paralelu. A myslím, že jsem první, kdo ji udělal, což je protože není moc dobrá. Jo, ale totiž, že k podobné situaci došlo u nás v Československu ve 20. letech v rámci avantgardního deviacilu.
kdy jsme měli spisovatele jako Vítězslav Nezval nebo Karel Teige, kteří představovali tenkrát jakousi formu kontrakultury. Jejich díla byla cenzurovaná režimem nebo státem. Jo. A zároveň se taky prezentovali jako zástupci dělníků. Jo. Oni chtěli pomocí umění připravit cestu té komunistické revoluce. Jo, proto si říkali avantgarda. Jo, a přestože sami ale pocházeli ze středostavovských poměrů. Jo, a logicky by jim mělo být lépe někde v Čapkově skupině kolem prezidenta Masaryka. Jo, ale přesto ale dokázali vytvořit díla, která působí stejně autenticky a hodnotně, jo, jako díla Jaroslava Seiferta nebo Františka Halase. Jo, jejich kolegů, kteří se ale skutečně prožili zkušenost dělníků žijících v nejhorších možných, jo, životních poměrech. A stejně tak dokázali Ginsberg, Burroughs nebo Kerouac vytvořit autenticky působící a hodnotná díla popisující světy, které jim nebyly vlastní. No, Kerouac byl stejně autentický tulák, jako byl učitelský synek nazval autentický proletář. Jo. Ale když se na jejich díla podíváme z odstupu, tak podle mě není nic, čím by z literárního hlediska Seifert a Halas nějak převyšovali Nezvala. A není nic, čím by Bukovský z literárního hlediska převyšoval Kerouaca a Ginsberga. A to přesto, že měl mnohem bližší vztah k tomu, o čem psal. Měl to fakt jako prožité a nebylo v tom nic pozérského. A tyhle případy podle mě docela pěkně narušují to kliše, že spisovatel má být autentický a psát o tom, co skutečně prožil a nemá nic předstírat. Jo, tím chci říct, že pro spisovatele asi může být mnohokrát důležitější snažit se být někým, kým ve skutečnosti není. Protože to dá víc práce a úsilí. Jo. Chci říct, že to může být vlastně užitečnější, než popisovat vlastní autentický prožitek světa. Jo, protože no, všichni víme, že nejsem schopný udělat video, kde bych nezmínil slovo Ježíška. Takže jo, já jsem v díle o Martinu Heideggerovi mluvil o tom, jak vlastně obtížné je dosáhnout nějaké skutečné autenticity. Jo, že ze snahy o autentický život se snadno stane póza. No, případně se z vás stane samotář. A Žižek se v knize Nepolapitelný subjekt vlastně Heideggerovi směje za to, že se často řídil radami některých třeba sedláků, kteří neměli žádné ponětí o filozofii a politice, ale on je bral přesto vážně, Heidegger, protože prostě proto, že byli autentičtí v těch svých sedláckých názorech. A když se teda podíváme na Nezvala, Ginsberga nebo Kerouaca a srovnáme je s Halasem nebo Bukovským, tak můžeme dojít k závěru, že trocha toho pozérství v literatuře nejspíš neškodí. Jo? Že kdybychom neznali životní příběhy zmiňovaných autorů, nedokázali bychom nejspíš na základě jejich děl odhadnout, jak moc se od sebe ve skutečnosti lišili. Jo? Ale teda, jak jsem říkal, tohle je spíš jenom takový námět k diskuzi, nebo možná jenom jeden z těch mých mnoha neslavných pokusů podívat se na věci jinak, než jak jsou zažité. A očividně tohle byl díl venkoncem neliterární. Jo? Takže za dva týdny si můžeme rozebrat nějakou Bukovského knížku. Jen a pouze prostřednictvím literární teorie a nemusíme do ní vůbec tahat Bukovského život. Ani ostatní býtníky. Takže tak. Znáte drill YouTubeového žebrání. Dejte like, odběr, komentujte, sdílejte, pokud vám video přišlo zajímavé. Můžete nás taky podpořit na Patreonu. Tam jsem teďka v literárním bulváru řešil údajně transfobní tweety J.K. Rowlingové. Dělal jsem si politický kompas a vyšel k Mahatma Gandhi. Teď aktuálně jsem zveřejnil první díl podcastové série, ve které vysvětluju filozofii slovo Ježíška pro skoro úplné začátečníky. V tomhle prvním díle série mluvím o tom, jak Žižek redefinuje Marxovo a Engelsovo chápání ideologie prostřednictvím Jacquesa Lacana. Takže tak a nazdar. Příště vám povím zaručený návod na to, jak napsat solidní bakalářku.